Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Cítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou, necestou, pět v dejvicí, prně před šestou. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu.